Selam aleikum z utajované základny. Jak vidíte, z vašich mobilů a tabletů na Apple 2 dorazily Angry Birds. Ještě ostrovaní tomu říkají spíš Angry Birds. Hra se dodává nahraná na 5¼-palcových disketách a disketové fašisty jistě potěší, že je k dispozici i jako digitální nastažení. Na obálce máme, že se jedná o originál Erzgebirge, handcrafted in the Our Mountains, Germany. Jo, čili Krušné hory, Německo. Jde o jakousi obdobu geografické ochranné známky, ono totiž ty Krušné hory, to bylo chudé hornické území a v okamžiku, kdy tam přestala ta těžba těch různých zinkových, měděných, litiových a jiných rud, tak se hold ti chudí horníci na té německé straně vrhli na vyřezávání tradičních dřevěných louskáčků, takových těch stromečků s větrníkem na Vánoce, co se otáčí a cinkají a podobných věcí a ty z vykořisťování turistů. Proto mají takovouhle krásnou ochranou známku a znamená to, že tomu, kdo si v Čechách, potažmo na Slovensku, objedná zrovna tuto hru, přijde mu z blízkých Krušných hor, akorát teda spoza čáry. Balení obsahuje nezbytnou samolepku, krásných osmibitových barvách, nebo teda spíš trošku hnusných, nějaké ta zvolání, samozřejmě disketu, jedná se o velmi staré, ale nepoužité diskety. A samozřejmě manuál. Nějaké mapy, herní mince a podobné věci, na které jsme si zvykli u RPGček, tady bohužel čekat nemůžeme. Hra tedy za běžných okolností začíná tím, že disketu vstrčíme do mechaniky a zapneme počítač. Ty sloty jsou autentické disketové. Hra obsahuje zabudované rutiny z Identify 2. Očekuje váš systém, jestli máte mockingboard, dostatek paměti a podobně. Hra běhá v poněkud zvláštním režimu Double Low Res v mnoha barvách, ale poněkud nižším rozlišení. Využívá mockingboard pro přehrávání AI muziky a ovládá se méně tradičně analogovým joystickem. Nějaké ty klávesy sice využívá taky, ale bez joysticku se nepohnete. Právě probíhá nahrávání hry. Spustí se hudba v úvodním menu, která pak hraje po celou dobu hry. Zvuky jsou na speakeru, na zabudovaném pípáčku. Stejně jako na těch tabletech a mobilech likvidujete prasáky zelené stojící na nějakých těch
kostkách z bláta. Fyzika je tady samozřejmě trochu jednodušší než na těch mobilech, tabletech a internetech. Je to přece jenom 8-bitová hra. Ale co chcete? Je to barevné, má to muziku a hejbe se to. Tohle bylo moc. Za různé ptáky je různé bodové ohodnocení, různé ptáky způsobují různě velké poškození. Hraje se to docela svižně a plynule, prostě ať žijí 8-bity. S čím si hra moc nerozumí, jsou akcelerátory jako třeba Fast Chip. Když běží na 16 MHz, tak nezdetekuje Mucking Board a máte pak hru bez hudby. Nedetekován žádná hudba. V takovém případě vám hra odhalí, že obsahuje zvuky pro speaker. Kdo by to byl řekl? Angry Birds na 8-bitu.